Krém, podkladová báze, make-up, korektor, tvářinka. Všechno jsme to nanesli a momentálně vypadá náš make-up před zrcadlem skvěle. Ale znáte to, když se pak na sebe podíváte za pár hodin do zrcadla a vypadá to, jako byste se snad ani nelíčili? Důležité není jen umět se správně nalíčit, ale hlavně celý výsledek ve finále zafixovat, aby nám make-up co nejdéle vydržel. Možností máme jako obvykle dost. Skvělou pomůckou pro fixaci make-upu je fixační pudr. V Česku je velmi oblíbený fixační pudr od Dermacolu, který byl dokonce oceněn Asociací vizážistů a stylistů. Použít můžeme buď odstín light, což je transparentní fixační pudr bílé barvy, který je na obličeji průhledný, nebo odstín natural, který je pleťově zabarvený, ale efekt dělá stejný. Tyto pudry jsou určeny pro dosažení sametového vzhledu pleti, fixují make-up a chrání ho proti doteku. Další možností, jak udržet svůj make-up v perfektní kondici, je používání různých fixačních mlh a sprejů, jako je například tenhle od Essence. Před aplikací stačí obsah lahvičky protřepat a nasprejovat ze vzdálenosti 15 cm od obličeje. Sprej je lehký a nelepí. Raz, dva, tři a za pár vteřin máme zafixováno. Skvělou volbou k fixaci make-upu je taky růžová voda. Používá se stejně jako fixační spreje, ale má mnohostranné využití. Kromě fixace pleť krásně čistí nebo se hodí i jako osvěžení v průběhu celého dne. Je ideální pro ženy, které si potrpí na biokosmetiku a zajímají se o složení přípravků, které je v tomto případě jen voda a damašská růže. A čím fixujete vy?